Ten voz, co měl. A ten voz, co měl. Desil, pravý zelený desil. Hele, moc mě nerozšiluj. No to vám povídám, pravej tesil. Pravej zelený tesil. OK, ten nám nepomůže vůbec. Normálně zatkneme tohto blázna v koši. Už jsme se dneska jednou viděli, že jo? Zdá se, že nacvičujete nový číslo. Něco jako zmizení otevřenou konzervou, že jo? Tak kolega Matěj povídal, že si u vás předplatil kurz pro mladý kouzelníky a dočkal se pouze jedné lekce. Určitě mu udělá radost další pokračování. Obávám se, že budete mít dost času na procvičování nových triků. Právě jste vyhrál expres výpravu za katr. No, asi vás tu nechám o samotě. Musím se totiž se svým úlovkem, teda jako s vaším dopadením, pochlubit majorovi. Víte, vám se můžu svěřit. Já jsem prostý člověk, žádnej velký fištron, ale to, že mě major má za totálního debila, to mě teda opravdu... No prostě rozumíte mi, ne? Komu by se líbilo dělat jen tu nejpodřadnější práci? Žádná pořádná pátračka, zrovinka dneska. Šéf mi chtěl konečně přidělit opravdovský případ a než jsem k němu došel do kanceláře, už si to rozmyslel. No je tohle nějaká spravedlnost? Ale nebudu vás tím zatěžovat, stejně už určitě dumáte, jak se dostat ven. Tak já se běžím pochlubit, než mi stačíte fouknout. OK, ideme, je to zamknuté, ano? Copperfield nám zatiaľ ešte asi nepomôže, ideme za vedúcim, uvidíme, čo povie. No vida, pán Kráci, všechno už ťa ke mne donešlo, gratuluju, to bych do tebe opravdu neřek. Ale tady se hned všechno rozkřikne. Víš, já jsem vždycky tušil, že v tobě něco je. Takovej nenápadnej, ale bystrej. Pravej detektiv na tuhle prácičku. Co to máš jako louby? Ale to ti povídám. Je to sicaframensky důležitý případ. Základní fakta najdeš v těchto dokumentech. Dávaj se, najdeme. A zkus se poptat toho tvýho čárifuka, jestli o něčem neví. Takovýhle ptáčkové. No rozumíš, ale teď už honem běž. No, běž. Pohode, šéfik. Mě nevychytral jak blázen. Dobre, ideme za tým čurifukom a... Nevím, nač bych se optal. No tak napríklad na toto. Hotýlek, růžová budoucnost v ulici. No, a zrovna tady to někdo propálil. Sakramentská práce, teď abych zjišťoval, kde ten blbej hotel byl. Byl ale však on má mapu. V noci ze včerejška svědkem prestižní volby královny klonovaných krásek. Neznámí pachatelé však hotel během akce podpálili a v nastalém zmatku unesli favoritku soutěže Claudii Ash. 21 let, 98, 58, 88. Ta se jim to ale vydatně naklonovala. Jediným svědkem, který zahlédl pachatele, je 30letý pan Petříček, bydlící v téže ulici. No, hlavně, že vím, kde mám začít. Však se můžeme opýtat o jenom mladého, teraz nám bude možno jasné. Co byste řekl takovému přátelskému výslechu? Stejně ti uteču. Docela s tím počítám a tak jsem si myslel, že než teda utečete, mohli bychom se trochu seznámit. Možná bych se mohl zdržet na kafe. OK. Kávička, nie zlý nápad. Může být, dáme kelimoček. Dáme kelimoček a dáme mincičku. Teraz nebudem pušťat samozřejmě, lebo by mi to prehodilo oni. Mám... 86. Už můj pradědeček pražil kávu jen z nejlepších zrn. To jsme potřebovali počuť. OK. Zatím to jde jako po masle. Q.
Copperfield. Chutná? Víš, já nikdy neměl pradědečka, ani dědečka a vlastně ani otce. A tak dokážu ocenit tradiční českou generacemi prověřenou kávu. Ale stejně ti uteču. Vy nemáte žádné předky? Hele, ty seš tu novej, že jo? Jak jste to poznal? Kdybys tu žil díl, asi by ti to došlo, že jsem klonovaný. Oni si mě vyrobili na zakázku, akorát se jim to trochu zvrtlo a já nefungoval podle jejich představ. Prej jsem měl zastupovat nějakýho kouzelníka nebo co. Mě to ale táhne furt někam pryč. A když se jim párkrát zdrhnul, tak mě šoupli do ústavu pro takový jako já. Říkali nepoužitelný zmetky. Prej se do mě dostalo kus nějakýho indiána, co se jmenoval Stále běží. Takovýmhle nečistokrevným klonům oni říkali hybridi. A ta naše rezervace, to bylo hybridárium. A jak jste se odtamtud dostal? Ano, že se ptám. Vlastně, když jste místní, mohl byste mi trošku poradit. Stejně tě uteču. Víte, řeším takový případ. Včera někdo vypálil hotýlek růžová... Budoucnost, jasně. Ten znám a možná i něco vím o tom vypálení. Občas se mi stává, že zapomenu zamknout celu. No. Stejně tě uteču. Ale bez námahy. Jen tak si odejít. Víte, stejně jste se už chystal, jenom vám to nebudu komplikovat. Minulý víkend jsem se byl mrknout za klukama v ústavu a ochomejtal se tam takovej divnej týpek. Mám pocit, že by to mohlo mít něco společného. Ale adresu dáš, to by mě teda zajímalo, z čeho ten váš pocit vychází. Hele, a taky mám pocit, že ti prostě uteču. Ne, ne, jenom je ještě... Prosím, řekněte, kde najdu ten hotel. Ten spálený hotel je ve spálený ulici. No tohle v těch mých lejstrech nepíšou, že schořela celá ulice. Já ti měl utíct. Ta ulice se jmenuje Spálená. Joka, kde máme mapu? No, nikde, ale možno nebudem potřebovat mapu, keď půjdem do auta. Nemal jsem ho nechat odomknutého, či se mi to iba zdá? Nemáš nic. Teď už jdu porád. Počkej, já nemůžem... Letošní jubilejní 10. vyhlášení Miss Marcias se bude konat v luxusním hotýlku Růžová budoucnost. Ale kde to je, to tam nepíšou. To už mám, to pohodě, to nerieš. To neprečítám. OK. Ideme za Matějem, možno bude mať mapu. Přišel jsem se poradit. Jak si asi už slyšel, dělám tu důležitou pátračku. Schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. No daj. Pytlík sádry. To je všecko. Jo, počkej. Ještě je tu ta, to? Lupa po tvým předchůdci. Tak ti dík, snad už můžu vyrazit. V podstatě tu asi nemáme nič, keď si dobře pamätám. Idem zkusit, že či mi to dá nějakou mapu, keď nastupím do auta, alebo či mi to povie, že ještě nemůžem odísť. A vyzerá, že nie je pohoda. Máme spálenou ulicu, počkej, zmizni. Aha. Takže easy. Tady to ale vypadá. Zdá se, že jsem tu správně ve spálené. A ten hotýlek... Růžová... budoucnost. Optimisti. Já bych to tak růžově neviděl. Spálená země je to. Houby růžová budoucnost. No bome. Přece jim ho jen tak nevemu. Je, počkej, já budem... ho ještě budou potřebovat. Jo. Ideme se asi najprv... Nevím, či bychom si nemali najprv pokecat s oným. Nějaký špak, či čo to je? A nie, to je reťazí.
Ešte voláš ho tam, či? Nie, už iba policajt. Ale ideme sa porozprávať s hasičom. Že tu je ale hejt, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký novej, co? Nebo že vy jste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za pětlí kríže? Za pětlí Prosím kríže. Vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta to si umí hrát každej. Však ale my sa nehráme na policajta, my máme, čo máme, máme nejaký oný? Máme, my nemáme preukaz, čo mu ukážem, zbraň? Zbraň mu neukážem. Kliče od auta, prečíst dokument, pytliček sádry, toto bude Bruceris. Je to, ten pôda je trošku taký, počkaj, jed k baráku? Aha, tu máme nejaké, počkaj, tu sú nejaké stopy. Dá sa ísť ešte ďalej, alebo nie? Nie, to je koniec. Tieto stopy ja potrebujem poriešiť, ale budem sa musieť legitimovať. Prečo mi nejdu zobraziť? Potrebujem na to lupu? Nie. Ideme, mám taký pocit, že budem musieť ešte to... Špekulát. Nerad vyrušujú, ale nevideli sme sa niekde. Hele, ruce pryč. Já jsem na ženský, jasný. Na ženský, jasný. Už vím, ten mládenec, ten drzej spratek u naší stanice. Jo, strejda policajt, už si vzpomínám. Tak, občane, je ti jasný, co to tady provádíš? Co? Trestnej čin tady provádíš, tak. A já ti budu muset střihnout pokutu. No ty, já jenom... No právě, ale kde? Na veřejném prostranství. To bude za 50. A na kolik by přišlo? Hele, nech si ty forky, nebo brzo vyfásneš to pruhovaný pyžamo, jak jsem ti to sliboval. Hele, a jste vy vůbec policajt? Co takhle nějaký odznak? Jasné, ona to falošní. Na někoho, jde, že jo. Seš pade, jen tak bez odznaku. To je pěkný živobytí, co? Ale já vám nebudu dělat problémy. Náhodou jsem jeden odznak našel. Možná, že by se vám mohl šiknout. To by mě ale zajímalo, kolik by koštovalo takový nálezný. Dej ho sem a upaluj. Ale no tak strejno, takhle se obchody nedělaj. No ale dobrá, pro tentokrát ho máte mít. Okay. Máme odznak. Nie som si istý, že či máme ísť tomuto starému, ale vyskúšame mu tam asi zazvoniť. Aha, nie, tam je ten pes, jo. Přes túhle potvoru živej neprojdu. OK, ideme náspäť na spálenisko a ideme sa... Aha, to sa ešte sem dá ísť. Ideme najprv oným zásičom. Pozor žáby, a tu bude ešte nejaký dedek, jo. Takže. Fečul! Tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost vevnitř vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout cirku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takové slavnosti. No, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšiml jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. No, já se budeme muset dostat, nevím, jako se z toho psa. Co to celý blaflo? To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Zeptat se na retízek, na čokla a ukončit jdeme retízek. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle retízek? Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Já nevím, jaký tam znak, já jsem si ani nepozdral. Uvidíme se na psa. Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu sebou mám. Ale nevím, jestli mám k něčemu bude. Klidně si ji můžete nechat. Ukažte.
Díky, lekárnička zatím děkuju. Lekárnička se zjíde, lebo tam budou určitě nějaké dobré věci, ukáž. A heleme se, co tu všechno je. Projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta. Náplast a pinzeta. A jiné šen reťazok má na sebe béčko, čo to může být? Žensku, kterou hledáme, se volá Klaudia. A tie potrebujem, viem, že potrebujem tieto stopy nejako poriešiť, ale keďže ich nevidím, kýba ho zatiaľ zobrať nemôžem, ideme ešte za dôchodcom. A skúsime sa opýtať jeho. Čo to je? Kapesníček. Kapesníček, a jak voní? Asi bude nejaký slečný. A toto zadováme čo? To vyzerá jak nožničky, kúkaj sa na to. Samé dobré veci. Pěkný veľký nůžky. No nič, tu už asi něco, jdeme za tak starým. Tak co, dědo, neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Ten je hotový, ten je asi vybavený. Haló, pane. Dědek je asi hluchej. Alebo by jsme mu něco mohli dát, lenže čo? Mohli by jsme mu dát kapesník? Nie. Alebo s pištolou ho naplašiť? Nie. Neviem, pytliček sádry. Policajný odznak, veľmi účinná zbraň. Stetoskop? No. Neviem, či nám dedek niečo porozradí. Ideme skúsiť... Ja by som potreboval nejakú... To je nejaká diera. Ja by som potreboval niečo na toho psa, aby som mu tam dal to preháňadlo, alebo uspávadlo, alebo tak niečo. Počkaj. Ale nemám to do čoho zaujímať, mám tu iba banán. To nie. A s pištolou, keby som išiel? Že by som odprasknul toho čokla? Nie, to sa nedá. Pytliček, sádril, pastetoskop, projímadlo. Ani s projímadlem. Tam bude iná finta. Budem musieť prísť na tú fintu. A mohl by som napríklad sádru dať do kýbla? Nie. Přece jim ho jen tak nevemu. Ale jak ja sa dostanem k tomu kýblu, keď mi ho nechce požičať? Čo ešte niečo mi tam chýba? Meso mi treba, že? A ja si myslím, že mi treba meso. Sem sa už neviem ďalej dostať. A môžem sa vrátiť jedine na policajnú stanicu? Lenže, je to trošku bez tej hudby také plané, lebo tu nie sú žiadne zvuky, počkaj, dám to. Dám úplne tak minimál. A ono to dozvučí, ale však nevadí, aspoň volečo. Je, ono to dáva takéto zvuky na scény, okej, tak to môže zostať. Treba mi meso a ja mám taký pocit, že tuto niekde by som mal nejakú žabu alebo niečo chytiť, ale nepamätám si to. Ale pre deda nemám momentálne teraz asi nič, takže... Alebo s reťazkom by som mohol... Nič, ideme na policajnú stanicu. A v podstate jediné miesto, kde sa môžem vrátiť, je policajná stanica momentálne. Možno by sme mohli mať niečo... Niečo v laborke. Ahoj, Matej. Zatím. Dobre, v laborke nemáme nič. Ideme vymlátiť mincu. Nikdy a nevieš, nikdy nevieš, kedy sa ti zíde. Šéf, toto potrebujeme. Toto potrebujeme. Potrebujeme túto svačinu zobrať. No jen si dej, pankráci. A zasloužíš si. A stejně manželka mi toho vždycky nabalí. No dokážeš si představit, easy, jak bych vypadal, kdybych to měl všechno jíst? Jako upocená bečka. Prosím, říkal jsi něco? Ne, vůbec nic. Upocená bečka. Hezky. OK. Máme sváču. A tady. Buštíky. Napustil jsem buštík projímadlem. Jdeme na to. A mám ještě okurčičku. To není okurčička. To je zelený buštík. To je výborná správa. Ideme naspäť. Ideme za buštíkem.
Buščík. Tu máš Buštík. Počkaj, ale to není uspavadlo. To sa tu niekto pomýlil. Fuj, teda tady je ale čurbes. Hezky. OK. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice. Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan, schodí si lampu a já abych hasil. No dobré, a vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák. Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. K sakru, čím to teďka uhasím? Něco budeme muset najít. Tohle nechám na pod... Najprv musíme hasit, jo, dobré. Jdeme pozrieť chladničku, či tam něco nie. Třeba tu najdu busty na opejkání. Alebo aj nie. Máme lahvinku, máme hrnec. Nemám nejakú nádobu? Nemám. Najprv by som mal asi zavrieť okno, že? Aha. Hezká almara staršího data, zrejme muzejní kousek. Je zamknutá, dobré, to by som tam mohol možno nožom. Nie. A nie, ideme najprv sebrať vodku? Prečo mám taký pocit, že toto láhev vodky? To jsem tomu ale dal. Radši si ji nechám na potom. OK. Ale flaška by se zišla. Dobre, tam to nefungovalo. Zabereme pivo. Hrajeme se. Most. Pivendo. Otevřel jsem ten mostecký patok. Mostecký patok. A dávaj. Žízeň neuhasí, oheň mu však podlehne. Jo. Kariéru hasiče mám za sebou a teď zas zpátky k pátrání. No jo, ale po čem? Musíme najít pana domáceho. Toto je nič, pustit vodu. To je humus. Ježíš Maria, ona mu ani voda neteče. Elektriku nemá, voda neteče, že ten ptáček zapomíná platit účty. Vyzerá to tak. Tuto nemám nič, pravděpodobně asi budem muset otvoriť tu skriňu. Niečo mi s tou vodou hovorí, že by som ešte mal pustiť vodu. Do čo by som si mohol naliať vodu? Do vodky asi nie, do sadry tiež asi nie. Mohol by som pinzetou otvoriť tú skriňu? Kľúčom asi nie, lebo kľúčom toto nebude pasovať. Nožík, to sme skúšali, to tiež nepasuje. Pinzeta, ukáž, let me see, nie. Nožnice, nie. Hezká almara staršího data, zřejmě muzejní kousek. Ideme za záves. Utěráčik nič, lampa nič. Hajzlák nový nič, no ukáž. Fuj, Sodoma WC komora. Ok, tam nebude absolutně nič? Tak tam já nedošáhnu. Tak si daj stoličku. Daj si židličku. Já se umím poradit. Podíváme se, jestli pak se nám tam něco neschovává. Nemá čo. Našel jsem klíček. Klíček od armáry, jasné. Jdeme na to, klíček od celý, kde je klíček od armáry, dávaj. A tam bude ten bakvažár?
Ani, je tam, je ta ona. Ale... To prase, co tu bydlí, přece nemůže mít ženskou, že by to byla... Figurína. Hezká. Počkej, já teda za kočo se stalo, to nerozumím tomu. Figurína padla a nemůže jít dále? Hezká. To je humus. Tam jsem bol a šuplíky ještě musím prohledat. Já vím, krásce nemá, ale taková lahvička adrenalínu a čistící pasta se vždycky hodí. Šuplíky máme prohledané. Je to vrchné tiež. V podstatě po čo jsme mi přišli? Čo tu máme okrem té dezinfekcie a adrenalín? Máme tu vodku. To je celé? Že by tento byt bol celý? Neviem, prečo sa mi marilo, že som tu niekde mal nájsť toho týpka. Ako nepamätám si to úplne, že krok po kroku, ale... Ale nevadí. Sakra, zabouchli se mi dveře. Jsem v pasti. Jej, takto to je. Takže... Kliešte? Nie. Nožík? Že by išiel oknom nakoniec a tam ho niekde našiel? Uja mi treba, že? Že mi treba nájsť toho uja, fragile. Stará skríň. Uja mi treba, lenže kde uja treba? Jak je to možné, Papu, že ty vieš všetky návody týchto hier? Ja nepamätám úplne až tak doslova. A to som tu toho hru hral, pôdu jednotku som nehral. Čistiaci nie, 5 banán, zbraň, Sodoma komora, stará skříň. Niečo mi hovorí, že pustiť vodu mám. Nie. No, šuflíky mám. Kde mohol byť schovaný? Na mobile som hral jednotku a šesku okrem peťky, tá nie na Androide. To znamená, že mi budeš vedieť poradiť od jednotky až po peťku, teda po štvorku a potom aj šesku, áno. Potrebujem niečo ešte tuto na tejto starej skrini, niečo nájsť. Dobre, ideme od začiatku. Skúšame aj blbé možnosti, ale treba. A možno to vôbec nie je v Almare. Hot, nez, jedin. Aj keď viem, že teda napríklad tá sádra tam nepatrí. Ale pre istotu. Ináč to som rovno mohol skúšať aj na to umývadlo. A kapesníček, ináč to by nemuselo byť zle nejaké to lákadlo na ten kapesníček, že? Adrenalín, to asi nie. No a čistiaca pasta, asi nie, takže... Ale tu dvojku som nahral a ešte som skúšal, či pôjde. Jaj, áno, no, to je pravda. To je pravda, že ak si to skúšal, že ti to pôjde, vidíš to. Hej, hej. Tam sme prohledali všetko. Tak tam ja ne... Tam už to nemáme, tam už to nie je zapotreby. Počkaj. Neviem si spomenúť, že... Mám taký pocit, že on bol niekde ukrytý, ale neviem, či v krabici, v skrini, alebo cez okno. Aha! Kde se tu vzali ty rejhy? Zdá se, že se tu hejbalo s tou skříní. Tak jasné, už viem, oh, easy. Co tady děláte, člověče? Počkej, ale tam ještě něco zober, tam je tajná skříňa. Vyšetřuju zločin. Kde jste byl včera večer?
Tak to ne. Teda já celý noci šmíruju sousedy a vy si sem klidně hurá, vzbudíte mě a ještě na mě otazníky. Ven. Vy si sem klidně hurá. Můžu ještě? Říkal jsem ven. Nie som si istý, či ešte niečo vám... Nepomáha ani... Tady něco vyčuhuje. Ten hadžik, zober ho. Zober ho ešte predtým, než má one. Z hadru se vysypala hromada fotek. Je na nich nějaký chlápek v dámských šatech. Já to tušil, je to úchyl. Dobré, a teraz na něm máme páku. Takže se s ním můžeme porozprávat. Čo si hovoril, Hugo? Kde si? Pojď sem. Můžu ještě? Říkal... No, moment. Koukám, to máte docela hezkou postavu. Ale Bažinku, do růžový klece, kde probáhat mi fotečkám přišel. Neopadá nič, dávají já jsem spokojný s tím, jak to je. Zpátky rychle, dávají je zpátky hornem. Já hrám hry, který ma baví, a který ma baví. Nehrám hry len kvůli tomu, aby som hlavný. Potřebuju tu kazetu k vyšetřování. To by som bol obyčná na gumička. Vaše fotečky jsou roztomilé, ale já tohleto jako umění moc nemusím, víte. Je 8 hodin, hovoril jsem, že 8 začneme, takže dokončím nějakou sekvenci a potom pojďme. Potečky za kazetu. Já jsem na to nezabudl. Prodal filmařu. Dám vám fotku. Daj fotku. Potečky mám já. Ale ne, blázinku. Fotku těch pánů, co tady včera dělali. Srandu je, potkujeme tě. Pohodě. Pachatelů. No těch. Já budem hrát všetkých poldov, já budem hrát... Od jednotky až po 5, teda respektive po 6, takže... Počkaj, mohl by si ju nejako pozrieť? Nemohol? Máte pěknýho psa? No, to je můj čartík. Jak vás sem pustil a přitom nepokousal. Se psama já si rozumím. Nevěřím. Máte... No, dobre. Se psama já... Nevěřím. Dobre. Takže tu máme všetko hotové. A myslím, že... Že môžeme ísť k spáleništi a tuto budeme riešiť tie, neviem či ešte teraz budú tie stopy viditeľné alebo nie, ešte nie sú viditeľné. Takže tuto to rovno aj uložím s hasičom. Ja budem musieť ešte poriešiť nejaké záležitosti ohľadne toho, aby som sa dostal k tým stopám, aby som si mohol urobiť... Čo pro vás môžem udelať? Zatím ďakujem. A tomu starému by som mohol možno dať adrenalin, aby sa prebral. Dedek zmetek. Alebo láhev vodky. Jedno z toho. A. Haló, pane. No jo, pořád je hluchej. Tam niečo iné bude, ale ja už presne neviem čo. A počkaj ešte za hasičom by sme mohli, sice hasič nemá dôvod poznať pachateľov. Ani nemá, ani sa s nimi... Počkaj tú fotku. Ideme na policajnú stanicu ešte. Joker. Mohli by sme ísť za Mateom? Ahoj, Mate. Zať. Nemá nič, možno by sme mohli tie fotky na... Alebo aj nie. Za chvíľu ja pôjdem hrať, takže potom sa dohodneme. K šéfovi asi nie, neviem či mám nejaký, do učítača asi nie. Kávu tiež nepotrebujem, za tým Bedřichem asi tiež nepotrebujem ísť, ale skúsim, či jak sa volá. Zdraví. Cože? Dobre, tak toho sa niečo pýta, tak to je hardcore. To asi nie, a nemáme tu ani nejakú kartotéku. 351 tam je číslo. To si musím pamätať.
Nie, musím asi niečo poriešiť s tými dôchodcami. Haló, tohle ne... Zdá se... Čo keby sme mu dali adrenalín? Alebo vodku? Nie, ešte je príliš skoro. V koši... V koši už nič není. Popelnice... Tak sa musíme vrátiť naspäť. No nič, dobre, takto tu uložím. Lebo... Teraz si naozaj nepamätám, že ako ďalej. A ono to tak býva, že keď to niekedy človek vypne a potom znovu zapne, tak niekedy taká tá podstata toho príde úplne sama. Z nenazdajky. A lupa. Možno to bude niečo tak malé ako tie škrabance vonom, pod tou chladničkou. Čiže boli extrémne, extrémne malé. Ja najprv musím nájsť tie stopy totižto tak, aby boli aktívne, aby som sa k ním dopracoval. A to nemám. Tam tá šipka ešte nesmeruje. Takže tak. Dáme sejfík. Herná pozícia uložená. Máme štvrť, takže môžeme ísť rovno na roječko. Dobre, na budúce pokračujeme. Dúfam, že tu bude... Papu, neviem, ale dúfam, že tu budeš, lebo budem asi potrebovať pomoc. Teraz momentálne nemám šajnu, že jak ďalej. Viem, že čo približne má nasledovať, niečo, nejakú tú predstavu mám, ale nepamätám si úplne presne. Takže k tomu sa budem musieť ešte dopracovať nejakou prudkou inteligenciou alebo tak. OK, tak na budúce.